Letošní 29. ročník festivalu Finále je za námi. Určitě to byl ročník úspěšný, především představil nové vedení festivalu, nové cíle, novou vizuální tvář i novou dramaturgii. Festival Finále vyvrcholil 21. dubna v Plzni v Měšťanské besedě slavnostním vyhlášením vítězů. Jaké jsou pocity po ukončení? Úleva, to za prvé, ale za druhý pořád ta nervozita trošku trvá. Určitě jakoby velká spokojenost, dojetí, víme o některých chybách, slibujeme, že zlepšíme do příštího roku. No a těším se, až to všechno ze mě spadne, ale zatím to pořád ještě nepřichází. Zeptám se, myslíte si, že se dá vysledovat nějaký směr, kam se naše česká kinematografie je ubírá nebo nikoli, podle toho, když bychom analyzovali jednotlivé snímky? Já mám hlavně pocit, jak jsem to i říkala na pódiu, že skutečně český i slovenský film se vrací do formy a můžeme to usuzovat i podle počtu diváků a že se k němu vrací právě i spokojení diváci, protože víme už teď, že na letošní finále bylo o 3000 víc diváků než v tom loňském roce například. To znamená? Okolo 13 tisíc diváků. Takže to je velká spokojenost a samozřejmě víme, nebo od odborníků slyšíme ty trendy, že asi už nemůžeme očekávat opět milion lidí úplně běžně na filmu v kině, ale myslím si, že 100% se to zlepšuje. Uvidíme, co někteří favorité udělají s těmi čísly teďka, ale určitě si myslím, že se to ubírá opět jakoby směrem nahoru. Hlavní cenu Zlatého ledňáčka v kategorii nejlepší celovečerní hraný nebo animovaný film odborná porota udělila dramatu Rodinný film režiséra Olma Omerzu. Zlatého ledňáčka za nejlepší dokumentární film získal snímek V paprscích slunce od režiséra Vitalie Manského. Vítězem nejlepšího televizního a internetového projektu v kategorii cyklická tvorba je pátý díl seriálu Mamon v režii Vladimíra Michálka. Ocenění za nejlepší televizní a internetový projekt v kategorii necyklická tvorba si odnesla pohádka Jiřího Stracha Svatojánský věneček. Já jsem ten první nápad jako o tom filmu jsem někdy četl jako na internetu vlastně a to byl takový příběh o páru duchodců, který jde na cestu přes oceán a potopí se jim loď a vlastně ztratili svého psa jako mázlička, který se pak objevil na nějakém pustém ostrově a žil tam robinsonský život. A to byl takový první nápad, který mi opravdu jako velmi poskytnul pak jako možnosti přemýšlet o tom, jak by se ten film vyvíjel nebo o čem by vůbec byl. Očekával jste, že získáte za tento film hlavní cenu? Jako myslíte během toho festivalu? Já myslím, že tento rok byl opravdu jako velmi, velmi zajímavý filmy byly v tom programu, a který mám i rád a tak, takže jsem nějak jako neočekával, nebo vlastně jsem byl jakoby příjemně překvapený. Eliško, jak se vám spolupracovalo s panem režisérem? Jaká to byla práce? S Olmem je to strašný potěšení pracovat, protože je skvělej, probíhají přípravy na to natáčení, což je strašně dobře a mě hrozně inspiruje a strašně mi baví s ním točit. Já jsem loni natočil dvě věci, seriál Labyrint a pohádku Svatojánský věneček a to první tady získalo tuhle cenu a to druhé tady získalo tuhle cenu a tak je to samozřejmě velký pocit satisfakce a radosti. Ale já tady vůbec na plzeňský diváky mám štěstí, protože já jsem tady vyhrál diváckou cenu před lety i s filmem Vrásky z lásky s Jiřinou Bohdalou a Radkem Brzo Bohatým, takže moji Plzeňané mi evidentně rozumějí. Můj první film do kin vlastně byla pohádka Anděl Páně, takže k ní mám vlastně vřelý a blízký vztah. Já si myslím, že ta pohádka je vlastně nutná, ona přináší takovou jakoby jasnost, až bych řekl krystaličnost mravnosti. A v tom dnešním relativizačním světě, kdy černá, nevíme, jestli je černá a bílá a nevíme, co je dobro a zlo a kde je pravda a lež, tak najednou pohádka v tom září jako maják, kdy jasně rozlišuje, co je dobré a co je zlé. A já si myslím, že to divák potřebuje do tohohle světa už minimálně jenom jako takové duševní antibiotikum. Letos byla na finále Plzeň podruhé vyhlášena také cena Film Friendly Region, regionu s nejaktivnějším přístupem k filmovým produkcím. Cenu společně udělili asociace
spolupráce producentů v audiovizi s filmovou kanceláří Czech Film Commission a agenturou Czech Tourism. Nositelem titulu Film Friendly za rok 2015 se stala filmová kancelář Karlovarského kraje. My se aktivně snažíme podporovat filmový průmysl v našem kraji, protože příznačné pro Karlovarský kraj, že je to právě to odvětví filmového průmyslu, které činí Karlovarský kraj tím, čím je. Festival Finále má už své stálé diváky, ale někteří Plzeňané možná navštívili festivalové snímky vůbec poprvé a do budoucna se z nich stanou stálí diváci festivalu. V roce 2000 tady uvedli můj film a andělé jeho bojovali a od té doby sem jezdím, takže jsem tady vlastně už po 17. Jak na vás festival Finále působí? Atmosféra, filmy? Je to fantastický, protože já pracuji pro noviny a během jednoho týdne můžu vidět celou přehlídku českých a slovenských filmů a to je vždycky dobrý, protože jindy se mi to nemůže poštěstit. Upřímně řečeno, opravdu nedokážu vybrat ten nejlepší, ale můžu říct, že tam bylo spousta zajímavých snímků, které mě překvapily třeba svým moderním pojetím. Nebo pojetím, který bych já sám třeba nevybral nebo nečekal. Já jsem zhradl ten úvodní film, který byl na zahájení a pak jsem byl na 6. dílu Básníků, protože ty mě provázejí v podstatě celý můj život. Pokud mám být upřímný, tak to, co mě oslovilo úplně nejvíc, není film český, ale makedonský nebo makedonsko-český. Je to Noc bez naděje, Ivo Trajkov, což je přepis povídky nebo románu Jana Procházky, dříve natočeným pod jménem Ucho Karlem Kachyňou a nyní znovu v jiných souvislostech politických šeliaky, ale prostě to je film. Já pořád bych byl příznivec Petra Zelenky, Ztracení v Mnichově, protože to je podle mě film filmaře, který ví, co točí, jak to točí a člověk se na to dívá i opakovaně s velkým nadšením.